Čau, Bene. Ahoj, Belindo. Kde máš Belu? No, už s ňou nejsou. Hodně se změnila a to se už s ňou nedá vydržet. Se ti nedivím. Nejhorší je to, že jsem se s ňou vzal a mám s ňou dítě. Ale ona mi řekla, že to dítě zabije, až se narodí. Cože? Ona je taková... Jo, hodně se změnila. Neříkám, že vždycky byla suprová, ale to, co teď dělá, to není normální. Bylo mi jasný, že nám jednou ukáže, jaká doopravdy je. Bela nikdy nebyla zlatíčko. Omluvte mě, ale už musím jít. Belinda má na druhou stranu pravdu. Pojď, Zoe. To snad nemyslíš vážně? Jasně, že myslím. Čau, holky. Čau, Belindo, co je? Mám novinky. Ben s Belou už není. Cože? Jak to? Potkala jsem Bena a říkal mi, že se Bela strašně změnila nebo co. Takže se to s ňou už nedá vydržet, tak proto už s ňou není. Se mu nedivím, Bela je čím dál tím horší. No, ale nejhorší je to, že má to děcko a ona ho nechce. Chtěla přece jít na ten potrat. Snad tomu děcku něco neudělá. Že prej to děcko chce zabít. Cože? To přeci nemůže. Snad Bela není taková zrůda, ne? Bohužel je. Já jsem tak sama, asi jsem to přehnala, ale i když... No, asi ne. Bene? Miláčku? Kdo je? To jsem já, Candy. No tak pojď dál. Páni, máte to tady opravdu moc pěkný. Ne, já to tady mám pěkný. Já už žiju sama, víš? Cože? Jak to, že sama? Víš, Ben už mě nechce, takže žiju sama s dítětem. Tobě se už narodilo to dítě? Gratuluji. Ježiši, to ne, je pořád v břichu. Aha, jo, tak to promiň. A bude to kluk nebo holka? Já nevím. Všichni se jenom zajímají o děcko. A co já? Tebe nezajímá, jestli jsem v pořádku. No tak dobře, jsi v pořádku? Hele, Belo, já jsem si tě šla omluvit. Cože? No, na té svatbě jsem to asi přehnala, že jo? Moc se ti omlouvám. Byla jsem s Belindou kamoška, už s ňou nejsem teda, ale přehnala jsem to na té svatbě. Měla jsem být na té tvé svatbě, prostě být s tebou kamarádka a já jsem nebyla, promiň. Ale to je prosím tě dobrý. Co? Je mi to blbý to říkat, ale jak vidím, tak se mi neomluvíš taky. Za co bych se ti prosím tě omlouvala? Co? Na té svatbě jsi mi řekla spoustu hnusných věcí o mně. Bylo mi to strašně líto. Komu to cpe, že ti to bylo líto? Já se ti za nic omlouvat nebudu. Já za to snad můžu, že jsi taková Barbie. Já jsem se na rozdíl od tebe změnila. Ty jsi totální Barbína a chováš se strašně. Cože? Promiň, asi jsem to zase přehnala. To jsi teda přehnala. Au, Belo, co ti je? Já na rozdíl od tebe mám nějaké chování a umím se lépe oblíkat. Když si to myslíš, tak si to mysli. Odcházím. Jen si běž. Bela je zrůda. Všichni si myslí, že jsou lepší než já, což není vůbec pravda. Já jsem ta nejlepší. Asi se převléknu. Ale co si teď obléknu? Já vůbec nevím. Au, mám křeče. Ty jedno hnusný děcko, nekopej mě. Au. Ty usmrkaný děcko, nech mě bejt. Au. Asi budu rodit.
Tak tady jsem potkala Bena. Ale my víme, že se ti líbí. Cože? To není vůbec pravda. Ale je. Ale je. Holky, prosím, mně se opravdu nelíbí. Opravdu ne, věřte mi. Ale Belindo, my víme, že se ti líbí. Je teď volnej, tak máš šanci. No, tak si ho vem sama, já ho opravdu nechci. Nebo vanilka? Prosím, jen to ne. Líbí se ti Ben, líbí se ti Ben. Ach, já se jednou z tebe zblázním, Růženko. To není ani možné, já jsem opravdu porodila dítě. Lolo. Růženko?